Rekonstrukce císařských lázní nebo návrat turistů do Krušných hor i lázeňských domů. Takový byl rok 2023 pro Karlovarský kraj. Jeho velkým tématem bylo letos i zdravotnictví. Více už hejtman Petr Kulhánek. Letošní rok v našich aktivitách ve zdravotnictví byl velmi bohatý, ať je to celý motivační balíček pro lékaře, který je nejrobustnější v České republice, stipendia, podpora lékařů, podpora ordinací. Dnes už nám studuje 70 nových lékařů na univerzitách, kteří budou působit v Karlovarském kraji, ale byly to i investice. Byla to příprava rekonstrukce heliportu v Karlovarské nemocnici, který musí splňovat nové legislativní parametry. Snažíme se přilákat zubaře, což se nám daří. Je to celkem asi 8 zubařů, kteří přišli letos do Karlovarského kraje. Zároveň jim připravujeme podmínky, aby zde mohli působit. To znamená, připravují se nové ordinace v Chebské nemocnici, které právě budou služit zubním ordinacím. Můžeme přejít ke školství, jak se nám daří v této oblasti. Stále čekáme na vysokou školu. Vysokoškolské obory, které jsme připravovali v minulých letech, tak se v roce 2024 opravdu otevřou první dva. Bude to obor kinantropologie, wellness specialista, zdravotní obor, který právě vychází z poptávky zdravotních a lázeňských zařízení. A je to obor digitální technologie a management, unikátní obor, který bude studován v Chebu ve spolupráci s německými partnery. Přejdeme do investic, k investicím do dopravy. Jednoznačně největší investicí byl nákup nového autobusového parku. Změní se úplně systém regionální dopravy v Karlovarském kraji. Nakoupili jsme 170 nových plynových autobusů. To znamená, pro cestující se rozhodně nic měnit nebude ve vztahu k frekvenci a jízdním řádům až na drobné úpravy, ale zvýší se komfort, protože nové autobusy jsou vybaveny klimatizací, USB porty.